Čo hovoríš na Fashion Deal Pražsky? Ďakujem za privítanie. Na Fashion Deal v Prahe som sa dostala až v túto chvíľu, čo je druhý deň. A po prvých 10 minútach viem, že od minulého ročníka sa to posunulo o strašne veľa levelov vyššie. Je to úplne skvelé, priestor je úžasný a je tu strašne veľa ľudí, ktorí proste tie značky možno nepoznali, možno poznali. A myslím si, že tu dozvedeli určite veľa nového, takže podľa mňa akcia úplně top. Mně se to moc líbí, já jsem na tom, teď tohle je druhý ročník, co já vím, takže já jsem na tom prvním nebyla, ani jsem nebyla v Bratislavě, ale líbí se mi ta různorodost toho, jak je tady hodně lidí, hodně těch kousků zajímavých, různorodých. Možná ta atmosféra by mohla být trošku jakože energičtější, taková jako lepší, ale jinak super. Vím, že máš v ruke nějaký růžový foťáčik, věděl bys nám k tomu něco povedať viac? Určitě, máme takovou soutěž, kde jsme vlastně se spojili s Fujifilmem. Máme tady Instaxy a fotíme lidi dostanou fotku a můžou to postnout a označit nás tam a můžou vyhrát vlastně ten foťák příští týden v soutěži. Díky moc. Nazdar Zajo, čo hovoríš na Fashion Deal? Po piči. Tiež si myslím.